Hezký dobrý den přeju vám všem, kdo sledujete magazín Travel Journal na kanálu HD+. Před námi je 30 minut plných cestování a my vás dnes pozveme na Balkán. Navštívíme zemi, kam ročně míří velká spousta českých turistů – Chorvatsko. Ohrnovat nosy ale předčasné a hlavně úplně zbytečné, protože my ho dnes procestujeme úplně jinak, než jak jsme běžně zvyklí. Zapravdu mi dá asi náš dnešní host, což je cestovatel, musím říct i dobrodruh, fotograf, dokumentarista Michal Vogt. Hezký den, vítejte u nás. Dobrý den. Chorvatsko je zemí, kam ročně míří skoro 700 tisíc Čechů. A letkdo by asi řekl, že v Chorvatsku už byl několikrát, Chorvatsko zná jako své boty. Ale pravdou je, že my většinou zakotvíme v nějakém tom přímořském letovisku. A to Chorvatsko tak úplně neznáme. Čím si myslíte, že to je? Že nás zkrátka jako suchozemce přitahuje moře? Za prvé a za druhé právě spousta lidí jezdí do těch známých míst, což je strašná škoda, možná za čas uvidíme, co všechno zajímavého se dá v Chorvatsku opravdu vidět a když už ten úvod máme takovýhle, tak mám perličku, bavili jsme se s jedním místním člověkem, který je činný v turistickém ruchu a ten nám říkal, že Češi tam patří mezi ty nejúsměvnější turisty, když někde někdo si zlomí nohu, zapomene vodu a pak dostane úpal nebo něco takového se stane, tak je to většinou Čech, takže my to máme takovouhle trošku pověst. A my jsme vlastně to Chorvatsko sjeli od Istrie až k Dubrovníku a v Dubrovníku zase mají takové zvláštní slovo, když jdou buď na kávu s přáteli, anebo když si jdou lehnout na pláže odpočívat, tak říkají, že jdou čechovat, protože ještě za první republiky tam, nebo možná ještě dřív za mocnářství, tam jezdila hodně česká buď klientela, nebo také inženýři, kteří stavěli hotely a místní silnice a tak. No a ti právě chodili na to kafíčko a na tu pláž, což místní nedělali, protože jim to přišlo za prvé zbytečné, za druhé na to neměli čas, takže to odkoukali od nás a teď tam chodí čechovat. Tak to je krásné spojení, budu si ho pamatovat. Kdyby měl vlastně člověk do Chorvatska vyrazit, pokud ho bude chtít poznat z trochu jiného úhlu pohledu, než tedy jenom snídaně, pláž, moře, nějaká siesta, večer, možná večeře v nějaké taverně nebo v restauraci. Když budeme chtít poznat Chorvatsko trošku z té dobrodružné stránky, místní zvyky, tradice, asi není úplně dobrý nápad vyrazit v takové té hlavní sezóně, kdy je tam nával turistů. Přesně tak, my jsme byli v květnu a musím říct, počasí bylo nádherné, kolem 25 stupňů, většinou sluníčko, jenom jsem tam ráček a úžasné bylo právě to, že těch turistů bylo velmi málo, ne že by nebyli vůbec, ale bylo jich málo, to znamená, člověk ty uličky, ty městečka poznal tak, jak asi pravděpodobně žijí opravdu většinu toho roku a hlavně se vyhnul takovému tomu hroznému ruchu hlava na hlavě, to jsme nezažili. A nafukovací lehátka, plážové tašky tak, všude. Tak tím jsme se vyhýbali, jakmile jsme je viděli z dálky, tak jsme to hezky objeli obloukem. Kdy my vlastně to naše chorvatské dobrodružství dnes začneme na severu? Já bych byl pro, protože tam je minimálně jedna velmi zajímavá věc, kousek od Puly a to je Národní park Brijuny. Jsou to ostrovy a oni jsou krásně zachovalé z jednoduchého důvodu. On si tam totiž dřívější jugoslávský prezident Josip Tito udělal svou rezidenci a to znamená, z celého toho souostroví se stala taková trochu zakázaná zóna, protože samozřejmě tam měli přístup jenom ti pozvaní, takže se tam vystřídalo za tu dobu jeho panování téměř 100 korunovaných i zvolených hlav asi 60 států a několik mezinárodních dohod se tam dalo víceméně dohromady, ale co nás na tomto souostroví Brijunském, nebo respektive na tom ostrově Veli Brijun, který je nejsnadněji přístupný a v podstatě z toho souostroví, kromě Malého Brijunu, jediný přístupný, ty menší ostrůvky stále jsou v takovém tom režimu pro turisty nechodit, tak na tom ostrově Veli Brijun je strašně zajímavá věc a to jsou pravé dinosauří stopy, které se zachovaly očištěné přímo u moře na místě, které samozřejmě dneska je skalnatým kamenitým útesem, dřív to bývalo bahnité pobřeží pravděpodobně, protože i za těch druhohor, za časů dinosaurů, tenhle je tedy bohužel namodelovaný, takže rád bych ho viděl živé, i když možná z téhle blízkosti si nejsem úplně jistý. No ale v té době, kdy tito dinosauři tu žili, tak ku podivu ta oblast, která je dneska Istrií nebo
tou jižní Evropou, tak byla také takovou ostrůvkovitou oblastí v Mělkém moři. No a tohle přesně ta dinosauří stopa, vidíte, že nádherně zachovala na to, že asi tak 100 milionů let stará. Tady vidíte, že ten dinosaurus tady má takhle dvě nohy, ale má je takhle vedle sebe. To znamená, že asi stál a rozhlížel se také na moře, stejně tak, jako se rozhlížíme my. Ale abych se vrátil, ono je zajímavé nejenom to, že vidíte ty stopy, které jsou prostě z druhohor staré, ale zajímavé je, že odborníci, stejně jako například kriminalisti při hledání důkazů, z těch stop dokážou vyčíst neskutečné věci, nejenom jak skutečně tedy ta noha toho leještěra vypadala, ale i třeba jak rychle chodil, jak byl asi vysoký, jestli uměl běhat nebo se jenom šoural, případně jestli ti dinosauři žili společně nebo osamoceně podle toho, jestli na tom místě jsou stopy od více dinosaurů najednou nebo jenom od jednoho, takže je to taková, řekněme, detektivní práce, je to místo činů staré tak asi 100 milionů let. Sherlock Holmes by si určitě přišel na své, ani by nepotřeboval tu svoji pověstnou lupu. To ne. My jsme tady začali na ostrově. Budeme pokračovat na dalším ostrově, takže se musím zeptat, jak jste se vlastně po Chorvatsku přepravovali? No samozřejmě autem, to je nejlepší, když člověk chce toho stihnout víc, a protože jsme těch ostrovů navštívili několik, tak jsme několikrát využili spojení trajektem, což je relativně velmi snadné, akorát na těch nejfrekventovanějších trasách člověk musí dát pozor, aby tam byl, já vím, hodinku dvě předem, protože se udělá někdy taková fronta a že se do té lodi prostě nevejdou, i když jsou to trajekty poměrně velké, a jinak stačí přifrčet tak 20 minut před odjezdem, zakoupit lístky, ty spoje na ty ostrovy, které jsou blíže pevnině, ten čas jízdy se pohybuje pod hodinu, takže je to takový příjemný odpočinek mezi tím řízením. A samozřejmě ty nejbližší ostrovy nebo jejich nejbližší konce, když ty úžiny jsou v řádu desítek, možná stovek metrů od pevniny, tak jsou propojené mosty, které se dokonce ani většinou neplatí, když na chorvatských dálnicích se platí mýtné, tak ty mosty jsou většinou volně průjezdné a není vůbec žádný problém takhle ty ostrovy si prostě procestovat na vlastní pěst. Dál bych se chtěla podívat na ostrov, kterému se přezdívá Písečný ostrov, a je to ostrov Susak. To je takový také zvláštní malý ostrůvek v té severní části blízko u Istrie, a ten je zajímavý zaprvé právě tím, že je téměř celý písečný, což v tom Chorvatsku, kdo tam jezdí častěji, tak ví, že většina těch pláží v vozovkách jsou spíš takové skalnaté zátoky, těch vyloženě písečných pláží tam není moc, a tento ostrůvek opravdu je tvořený skoro celý písčitou půdou, takže místní děti, když vylezou z domu ve vesnici nebo sejdou z toho dlážděného chodníčku, tak si v podstatě hned můžou začít stavět hrady skoro. A zajímavé na tom ostrůvku je ale i to, že ještě před nějakými, řekněme, 50 lety po druhé světové válce tam žili příslušníci, řekněme, 10 rodin, asi tak 100, 130 obyvatel, a samozřejmě ti příslušníci těchto 10 rodin se ženili a vdávali mezi sebou, protože jim nic moc jiného nezbylo, a musím říct, že skutečně na těch lidech z té starší generace, tohle paní, když to není moc tak jako poznat, tak na nich je to celkem vidět. Když si projdete jediný místní hřbitov, který tam mají, a podíváte se na ty podobizny někdy, tak je to galerie k pokoukání, řekněme. Mě tenhle ostrov taky velmi zaujal, nejenom tím, že je tady písečný, ale zajímalo by mě, jak jste se tam domluvil, protože tam údajně ti místní lidé mluví takovým specifickým nářečím, takovou směsí srbochorvačtiny, angličtiny, italštiny a francouzštiny. Je to pravda, dokonce mají sepsaný slovník tohoto nářečí, stejně jako my máme brněnský hantec a tak podobně, tak tady mají tady vidět opravdu důkaz fotografický, to je moje žena Markéta, se kterou pracujeme v autorské dvojici, a ona tady ukazuje, že skutečně ten ostrov je písečný a také tam mají hodně pozvolný jaksi nástup toho moře, takže je to výborné pro děti, a i místní říkají, že koupání už na jaře v tom květnu je tam lepší než na okolních místech, protože to moře je prohřáté. Takže to jenom jsem zabloudil k fotografii, ale je to pravda, mají tam toto nářečí, ale samozřejmě všichni už dneska umějí běžnou chorvatštinu, a protože tu já umím jenom tak, jak jsem ji naposlouchal, jakožto slovanský jazyk, tak je dobře, že většina mladších umí anglicky, takže se dá domluvit
úplně v pořádku. Mimochodem, ta chorvatská slova jsou také zajímavá. Zjistil jsem, že třeba slovo otrok v chorvatštině, nebo aspoň v té severní části Chorvatska, které je blízko Slovinsku, znamená kluk, malý kluk. Takže když jsme navštívili v Pule antický amfiteátr, nebo spíše arénu pro gladiátorské zápasy, a bavili jsme se tam s Markétou, že vlastně ty padací dveře a takové mechanismy, které tam dříve měly, že poháněli otroci svou silou, tak místní paní, která tam s náma byla, zpozornila, říká, já mám dva otroky doma, jednomu 10 a druhému 12. To je ona, ta arena. Amfiteátr v Pule. Mimochodem, ta bílá část, ta není ani znova dostavěná, ani nějak namalovaná, je naopak laserem a vodním proudem vyčištěná tak, jak pravděpodobně byla za římských dob, takže to je naopak původní část toho zdiva a kdysi za plné slávy to bylo celé takhle krásně bělostné asi. Já mám takový sen podívat se na jeden chorvatský ostrov, a to proto, že sleduju zprávy a nedávno jsem zaznamenala, že probíhá také mistrovství světa, řekněme, v kvalitě sýrů. No a v 10 nejlepších sýrech světa se umístil chorvatský ovčí sýr, pašský sýr, takže pojďme na ostrov Pag. S největší radostí, to je nádherný a zvláštní ostrov. Mimochodem, ten pašský sýr nejenom, že získává ceny, on je skutečně velmi dobrý, takže kdo se tam pojede podívat, vřele doporučuji ochutnat. No a je to sýr z mléka místních ovcí a zajímavé je, že těch ovcí tam dohromady žije asi tak 5x víc než všech lidí na ostrově, takže to opravdu přesila těch ostrovanů na Pagu je kolem 8000, takže tam mají přes 40 000 ovcí. No a ti ovčáci od ledna do, řekněme, začátku turistické sezóny do července ty své ovce dojí 2x denně, ráno i večer, to znamená pro toho ovčáka je to celkem záhul. Pak je dobré, že ty ovce už v druhé polovině roku přestávají mít mléko, protože jehňata jsou odrostlá, takže se ti místní můžou začít věnovat zase turistickému ruchu. Mimochodem, ta stáda těch ovcí jsou někdy mnoha set hlavá, 200, 300 ovcí najednou, a ti ovčáci tím, že s nimi jsou v podstatě každý den po polovinu roku, tak všechny ty ovce znají. Ten pán, co nám to tam ukazoval, pak ty ovce dojí, říká, tady tohle jehně, to je sirotek, tomu umřela máma. Ono to vypadalo úplně stejně jako ostatní ovce. Já jsem na něm nic jakoby jiného neviděl, ono hned poznal na první pohled, a jak to bylo vidět i na těch záběrech, tak potom vlastně odchytil jednu z těch oveček a nechal tomu osiřelému jehněti napít z toho struku, takže se postaral i o to, aby i ten sirotek měl svůj denní příděl, takže moc hezké. Víte, co by mě ale zajímalo, ovčí sýry, ty se dělají na spoustě míst světa. Čím to, že zrovna ten pašský sýr je tak výjimečný? Vlastně paradoxně je to tím, že na Pagu mají hodně drsné klima. Když vůbec na ten ostrov přijíždíte od pevniny, od Velebitských vrchů, tak vám to připadá trochu jako špatný vtip, protože ten Pag, on je dlouhý, asi tak 40 kilometrů ten ostrov, a vidíte jenom takovou čáru úplně holých skalisek, téměř bez čehokoliv zeleného. Člověk si říká, sakra, to jsem se odsnul někde v Egyptě, na Sinaji, a vezou mě do pouště, takhle to vypadá, to už vypadá, to je vlastně pohled z té vnitřní strany k Velebitským vrchům, takže za horizontem je to celé takhle úplně bělavé, možná ještě míň zelené, ani ty malé kousky zeleně tam nejsou vidět. A člověk si říká, kam to jedu? A teprve, když přejedete potom ty ostrovní vrchy, tak uvidíte tu zelenější část, kde se právě pasou ty ovce. A to, že to jejich mléko je tak úžasné v podstatě a dělá se z něj takhle krásný sýr, je dané zaprvé tím, že tam od moře fouká silný vítr, bora mu říkají, a ten je tak silný někdy, že vyšlehá tu mořskou vodu do podoby takové jako tříště a odnese ji až na ten ostrov. Samozřejmě cestou ta voda vyschne, takže na ten ostrov potom padá místo sněhu solný prášek, takže to tam celé takové nasolené, a v té nasolené půdě mezi těmi vápencovými kameny přežijou jenom hodně otužilé rostliny,
a mnoho z nich jsou vlastně aromatické byliny, třeba šalvěj, máta a podobně. No a ty ovce potom právě tyto rostliny aromatické za prvé a za druhé nasolené spásají, protože nic jiného jim v podstatě nezbývá a ty dobré látky z těhle rostlin se dostávají do toho mléka, takže proto ten sýr je tak úžasný a proto se také nedá nijak uměle vlastního složení napodobit, protože to nejde. Vydat, co se člověk nedozví při takové cestovatelské půlhodince v magazínu Travel Journal, jaké je tajemství receptury pašského sýra. Když jste mluvil o tom, že tam v podstatě padá takový solný prach, tak mě napadá, jestli v podstatě i tohle, tenhle přírodní dar využívají Chorvaté, jestli těží sůl? Samozřejmě a právě na Pagu, Pak a potom ještě ostrov Ston, jižněji u Dubrovníka, jsou ostrovy, které jsou tím vyloženě proslulé. Na tom Pagu samotném se snad vyrobí asi 2/3 celkové produkce soli v Chorvatsku, vyloženě na takových přírodních slaniskách. Právě zase ten vítr silný, který tam vane, je k tomu výborný, protože pomáhá vypařování té vody. Takže ti místní si v tom hlubokém pašském, nebo hluboce zařízlém pašském zálivu, který je ale zároveň velmi mělký, což je skvělé na založení slanisek, si vyrobili soustavu takových rybníků, rybníčků, nádrží, kde nechávají postupně tu mořskou vodu odpařovat, až tedy zbyde jenom ta sůl. Tam mají jeden druh malé mořské rybičky, říkají solinarka, a to je ryba, která je schopná žít ve velmi slané vodě, to je ona. Dokonce i malí kraby takový tam žijou, ty byly opravdu tak 1,5 cm velcí. A tihle tvorové dokážou přežít slanost vody několikanásobně vyšší než je v tom moři. Nicméně samozřejmě do nekonečna to nejde a ti solaři také potřebují, aby nakonec ta voda zmizela úplně a zůstala jenom ta sůl. A v tom jejich výrobním procesu tyhle rybičky hrají docela důležitou roli, anebo ji hrály ještě předtím, než byly vynalezené elektronické přístroje na měření právě slanosti té vody, protože ti solaři poznali to, že můžou vlastně tu vodu přepustit do té poslední fáze vypařování až na tu sůl podle toho, že ty rybičky v těch nádržích pochcípaly, že prostě ta salinita, ta slanost té vody začala být tak velká, že i pro ně to začalo být moc. No, mám na mysli teď jiné ryby, které nemají úplně tak rády tu slanou vodu. Mají rády takzvanou vodu brakickou, kdy se mísí voda říční s tou vodou slanou. Co třeba říční úhoři? Najdeme je v Chorvatsku? No určitě. A nejenom, že je najdeme, můžeme je i ochutnat a musím říct, že jsou výteční. Jestli chcete ochutnat úhoře, tak zaměřte honem do delty Neretvy, protože to nejenom, že je to tedy na evropském pobřeží nebo na středomořském dokonce pobřeží po Nilu egyptském a po řece Pád v severní Itálii, třetí řeka s největším jaksi ústím, to je takové krásné bažinaté území, opravdu o rozloze několika desítek čtverečních kilometrů, ale mají tam taky velké bohatství právě úhořů, které mimochodem, když je naloví, tak je skladují v tady tom úžasném zařízení a to je prostě vyhozený buben ze staré automatické pračky a oni opravdu, ti Chorvaté místní s vynalézavostí sobě vlastní, tomuhle šrotu v podstatě určili úlohu a je to skvělá věc, protože oni tam ty úhoře nechávají 2-3 dny v živém stavu, tedy pobít, pochycení, to znamená ty ryby, které se živí kalem a různými takovými věcmi, které my bychom zrovna moc nechtěli mít na talíři, tak se vyprázdní hezky a pak chutnají o to lépe. No a pak je tedy vyndají a krásně ogrilují, je to výborné. Ale co je tam možná ještě výbornější, jsou místní žáby, skokani, kterých je tam opravdu hodně a kdokoliv tam přijede, tak i na vlastní uši, oči to brzy zjistí. A místní se je naučili chytat a nejenom chytat, ale výborně připravovat minimálně na 4 způsoby. Tak jsme ochutnali žabe na žaru, což jsou grilované žáby, pak žáby v takové červené omáčce právě z kousky úhořů a bylo to výborné. Pane Fochte, stává se nám tady z toho přímo tuto je žába. Chorvatské gastronomické putování. Na které místo v Chorvatsku byste mě poslal, kdybych chtěla ochutnat ty nejlepší ústřice? Tak to určitě místo v okolí Stonu, což je vlastně na místě, kde z pevniny vybíhá poloostrov Pelješac, tak vyloženě tam pár kilometrů od odbočky z Dubrovnické silnice
A to si tedy zajděte, protože nejenom, že ty místní ústřize jsou opravdu výborné, oni jsou také poměrně jedinečné, protože je to jedna možná ještě z koloniemi z Bretaně, z Francie, kde jsem je také ochutnával. Jedno z mála míst, kde do dneška skutečně přežily takové ty původní středomořské ústřice, latinsky Ostrea edulis, česky se tomu, myslím, krásně říká ústřice jedlá, musím potvrdit, že opravdu jedlá je, a na rozdíl od těch, řekněme, běžných ústřic, které, já nevím, málo kdo to ví, ale to jsou vlastně ústřice přivezené z Tichomoří, protože ty evropské ústřice podlehly nějakým ústřicovým chorobám, které se tu prostě před několika desítkami let rozšířily, tak ty dovezené ústřice nejsou tak jemné a tyhle jsou výborné, masité. Údajně mají také afrodiziakální účinky, ale já myslím, že celý ten pobyt na tom mořském pobřeží takové účinky má. No, když už tedy v městečku Ston budeme, tak bychom také měli mít nějaký kalorický výdej, abychom si mohli dát všechny tyhle laskominy. Tak já bych navrhovala, že bychom mohli zkusit obejít tamní hradby, ty jsou prý vyhlášené. Já myslím, že to byste určitě mohli, každý by určitě mohl. To jsou přímo oni, ty hradby, samozřejmě nestojí tam jen tak pro nic za nic. To městečko Ston je právě to tím druhým místem v Chorvatsku, které je proslavené výrobou mořské soli. Kdysi dávno se tu vyráběla sůl pro takzvanou Dubrovnickou republiku. A ta Dubrovnická republika si té soli natolik vážila, že celé to městečko Ston, a tamhle vidíte tu zeď, kde úplně za obzor, tak ona se táhne ještě k další osadě Malý Ston, tak to celé opevnila právě kvůli té soli, že ta byla cennější než zlato ve svých dobách. A ty stonské hradby, oni jsou nejdelšími hradbami v Evropě a představte si dokonce druhými nejdelšími hradebními zdmi na celém světě, samozřejmě po velké čínské zdi. Ano, já bych to klidně překřtila na takovou velkou chorvatskou zeď, protože to má opravdu ty atributy. Můžeme se přesunout v našem povídání dál, kam jste putovali po ostrově Ston? Tak to už jsme dojeli až do samotného vyhlášeného Dubrovníka, což je mimochodem nádherné město, krásně zachovalé dokonce i po tom známém bombardování z chorvatské války o nezávislost. Už je krásně zase opravené, jenom občas tam mají někde vystavených pár těch střel, které na město dopadly, anebo fotografií, jak to tam vypadalo. A musím říct, že v té době podle tedy těch artefaktů to nebyl vůbec žádný met, takže to je ty místní až obdivují, že se jim to podařilo takto dát dohromady. Dokonce dali dohromady i lanovku na kopec nad Dubrovníkem, která předtím fungovala několik desítek let, samozřejmě za války dopadla velmi špatně. Teď už zase asi tak třetím rokem jezdí. A rozhodně doporučuji tam vyjet, protože ten rádoby letecký pohled na Dubrovník je fakt nádherný a zároveň přímo v té horní stanici lanovky, to je on, to je prostě, to nemusíte si najmout letadlo, stačí dát, teď nevím, jestli 10 nebo kolik kun za lístek na lanovku a takovéto pohledy můžete mít pak zcela zdarma, je to krásné. A navíc v tom komplexu budov té horní stanice lanovky je právě muzeum toho, jak probíhalo to obléhání Dubrovníka, že tenhle kopec, on tady vidíte ten jeho svah dolů, právě byl tím místem, kde se vlastně Dubrovník bránil, protože srbské síly už byly přes údolí a ty chorvatské jednotky právě na tomhle kopci je dokázali zadržet nebo zařídit, aby Srbové ten kopec nepřešli a tudíž, aby Dubrovník úplně nevydrancovali. A samozřejmě ty střely ostřelovačů i dělostřelecké střely tam dolétly, takže nějaká škoda bohužel vznikla v té době. Opět vidíme krásné opevnění v Dubrovníku a není se tady čemu divit, že UNESCO se rozhodlo zapsat Dubrovník v roce 1979 na seznam světového kulturního dědictví. To opravdu ne a zase samozřejmě stejně jako ve Stonu ty dubrovnické hradby je možné obejít kolem dokola, dokonce mají 3 vchody, takže koho by to v tom vedru zmáhalo, tak si může tu cestu zkrátit. Mimochodem, toto je velmi zajímavé schodiště ze dvou důvodů. Za prvé, pod ním se dává často paní, která přímo pod širým nebem vyšívá místní typické výšivky, které si u ní můžete i koupit a můžete se zeptat, jak se to dělá, proč, to je ona. Má dokonce místní
čepeček, jehož barvy údajně mají vypovídat o tom, jak na tom ta žena je. Červeno, tady je ta výšivka, a červeno-zlatá barva toho čepečku by měla mužům napovídat, že ta žena už sice jí přes 30, ale je stále svobodná, takže je potřeba s tím něco rychle udělat. No ale to schodiště, které jsme viděli na tom prvním snímku, je také velmi zajímavé. To vlastně vede nad tou paní, jak tam sedí. A to jeho kamenné zábradlí je do poloviny zaslepené takovou plnou, vlastně ta balustráda je tady taková zaslepená. A to je z jednoho jediného důvodu. Kdysi ještě za dob puritánských se tady poflakovali mladí pánové, pod tím schodištěm čekali, až půjde nějaká dáma nahoru nebo dolů, a zvědavě jí nakukovali pod sukně. A protože tenkrát to bylo opravdu jako něco hodně, hodně špatného, tak nakonec městská rada nechala spodní část toho zábradlí takto zaslepit těmi kamennými kvádry, aby to už nebylo možné, takové to pohoršování. No to by mě tedy zajímalo, odkud bere Michal Vogt všechny tyhle informace a tyhle historky pro zasvěcené. Tak za prvé ze zážitků z těch cest, ale za druhé jsme se přímo v Dubrovníku, jo, s Markétou potkali. Tady mimochodem té Markéty pravý palec a důkaz toho, že někdy fotografování i menších zvířátek může trochu zabolet. To je ještěrka z ostrova Susak. Ale ty informace od Dubrovníku jsme se dověděli od paní Petry Žeravici, která je původem Češka, dokonce možná z Prahy, co si pamatuju. V Dubrovníku už žije, ale no, několik desítek let. Dělá tam vlastně průvodkyni pro, jak pro skupiny, tak pro zvědavé cestovatele a novináře, jako jsme my. A ta je opravdu chodící studnicí těchto zajímavých informací, takže s ní člověk nepropásne vůbec nic. My jsme tam viděli některé ty výšivky, což je určitě zajímavá inspirace pro všechny, kdo také chtějí ze svých cest přivést nějaký ten suvenýr, nějaký ten dárek. Ale já také vím, že vy si vozíte artefakty a věšíte si je na krk. A právě v Dubrovníku jste, myslím, měl jeden takový úlovek. Určitě. A zrovna tady se dostáváme k tomu místu, odkud on pochází. Já nevím, jestli to najdu, tady někde je kousek červeného korálu, ano, a to je přesně ho. On, je to pravý mořský korál a pochází z tohoto šperkařského studia, kde vlastně ti vlastníci, toto je Vittorio, je to původem Ital, vzal si ženu ze Záhřebu a společně si otevřeli v Dubrovníku toto šperkařské studio. A nakupují od licencovaných potápěčů ty mořské korály, protože od nikoho jiného to legálně udělat nelze. Korály jsou ohrožené a ochranářské organizace hodně dobře monitorují, jakým způsobem se vlastně sklízejí, z jakých míst a tak. No a pak z nich dělají takovéto krásné šperky. Tady vidíte Vittoria, jak brousí. A zajímavé je, že ty vrtačky, ty brousky, kterými on vlastně dolešťuje ty korálové větvičky, jsou velmi podobné a někdy dokonce totožné jako zubařské vrtačky, takže já si myslím, že je to jedna z opravdu hodně mála příležitostí, kdy každá žena ráda zaslechne zvuk zubařské vrtačky, když se něco takhle krásného vyrábí z toho korálu. Ještě také jsem slyšela, že v Dubrovníku je místo, kde můžeme vystopovat počátky babyboxu. Je to tak, bohužel dneska už jsou to jenom takové zazděné kamenné dveře nebo portál v jedné z bočních uliček, ale je zajímavé, že už ve 14. století tam fungovalo zařízení, kdy vlastně matky, buď svobodné nebo v těžké situaci, které prostě nemohly to své dítě uživit, tak tam mohly vlastně toho svého potomka přivést. Tenkrát tam sídlil ženský klášter, to znamená místní řádové sestry se toho dítěte ujaly a fungovalo to tak, že v těch dveřích byl zazděný otočný kámen. To znamená, že ta žena položila to své dítě na tu vnější stranu toho kamenného pultu, otočila, to znamená, to novorozeně dojelo na druhou stranu, tam ho jeptišky odebrali, aniž viděli, kdo ho vlastně přines, takže to bylo anonymní už v té době. A je zajímavé, že to novorozeně vždycky dostalo do toho svého povijánku, nebo v čem bylo zabalené, nějaký odznak, kterým ta matka nebo ti rodiče, když by se později rozmysleli a chtěli si ho zase vzít, tak aby si ho poznali, nebo aby
těm řádovým sestrám prokázali, že jsou opravdu ti rodiče, takže třeba to dítě dostalo půlku medailonku nebo půlku mince, nebo dokonce jenom půlku zlomené olivové větvičky u těch chudších. No a ti rodiče si schovali tu druhou polovinu toho předmětu a když přišli to dítě si asi vyzvednout, tak museli předvést, že opravdu ty dvě poloviny patří k sobě a že je to opravdu jejich dítě. Jinak mimochodem dubrovničtí šlechtici byli docela prozíraví, že takovéto zařízení nechali vybudovat, že samozřejmě mnoho z těch odložených dětí byli levobočci právě po jejich nějakých, řekněme, avantýrách s místními rolníky, rolnicemi a obyvateli, takže to bylo nejenom humánní, ale taky prozíravé z jejich strany. Tak jste to viděli a slyšeli sami, milí diváci. Volba je zcela na vás. Ležet na pláži, číst si, opalovat se, anebo procestovat Chorvatsko a dozvědět se tolik zajímavého a ochutnat tolik nečekaného. Takové bylo naše dnešní chorvatské povídání s Michalem Fogtem. Já vám moc děkuji. A přeju vám další šťastné návraty nejenom z Chorvatska. Já také moc děkuji za pozvání a děkuji moc. Hezký den přeju i vám, milí diváci. Loučím se s vámi a budu se s vámi někdy příště při dalším dílu magazínu Travel Journal těšit na viděnou.